No a lidičky, máme tu jednu ze dvou nových tratí F1 2020. A tady jsem schválně zvědav, jak to bude vypadat, protože tu máme Vietnam. Máme tu velkou cenu Vietnamu v Hanoji. A jsem schválně zvědav, jednak jak božský Honzík na tom bude. Ale především, jak na tom budou ostatní. Kde pak ho máme? Vietnam. Neboť ten třetí sektor, to je skutečně... Můžete říct, že tahle trať je shit a já s vámi budu souhlasit, ale zároveň s tím musím uznat, že ten poslední sektor je mua, to je mňamka, to je na srdíčko kolem těch stěn. To je něco, o čem třeba v Monaku se vám může jenom zdát. Jsem měl nechat přibržený, tak jak bylo. Jo, a nasadil jsem striktní režim. Ty vole, palmy, ne? Jo, ještě poškození aut jsem asi nedal, ups. Ono totiž, já bych si to rád uložil, ale hra mě, když mám zapojený ovladač i klávesnici samozřejmě, tak hra z nějakého důvodu neakceptuje zadávání ani tak, ani tak. Já se na druhou stranu, možná je to lepší bez toho poškození, protože lidi jezdí jako prasata, včetně mě. Uličkovi to spadlo, jsem pochopil. A teď, pojď, Jiřo. Máš to natrénovaný z kariéry nedávno. A možná je dobře, že jsem tady vypnul to poškození. Nebo že jsem ho nezapnul teda. Sože, tady by se asi spousta lidí normálně roztřískala hned na začátku. Tomáš porazil Honzu! What the fuck? WTF, božský Honzík je mrtev! A já jsem pátej. To nikoho nezajímá toto? Jiřina pátá. Sice 1,8 vteřiny ztráta, ale... Jiřina pátá. Teď to bude hodně vysoce zajímavé. Wow. Ale nevypadá, že by pršelo. Dá nás to už skoro, myslím, plný počet. Se na ní rýž žroutí. Je dobrý, že tam ta cedule ukazuje přesně můj pohled. Hele, jak se hýbu, tak se hýbou i oni. To zní zvláštně. Ale protože čo nevím, co, vy, co vám tak dlouho trvá. Co tam dělá uhlíček, pro boha? Přede mnou. Já jsem nervózní. What the fuck? Nein! Ne, jsme se dlouho neviděli. Jo, čau Tomáši. Koukám, že aj Tomáš zůstal obětí. Kluci, víte co? Já nebudu dělat nesmysly. Ten uhlíček mě ale znervózňuje. Uhlíčku, co blázníš? That
Já vím, no. Je, hele, žlutá vlajka nečekaně. OK, někdo... Racing Point otočí... To jsem nečekal, ty vole. No, to chápu. Já jsem spíš nepochopil, co to mělo sakra znamenat, ta brzda. Ale chtěl jsem říct, že otočený Racing Point jsem viděl už dneska během velké ceny Portugalska. Ale ta brutální brzda uprostřed z rovinky mě překvapila teda. Ještě štěstí, že jsem nenastavil poškození vozidel. Uf. A to, že uhlíček furt přede mnou mě vytáčí. Na to, že jede AIčko jen tak prostě korouží, což nechápu proč. A jestli tam bude zase nějaký blb brzdit 30 metrů dopředu, tak budu vytočený. Uhni. Nevidím. Nice work, that brings you up a place. Lol. Caution, caution. Čau, tu milý kolego. Ten se možná tady po mně rozbil. Aha. OK. No já vím, já to neudělal schválně, víš. Sorry. To mám za to asi. To mám za to. Jo, fuck off. Tak ale je pravda, že jsem šel hned po závodě v Americe na Discord můj. A napsal jsem, že to byl jeden z nejčistších a nejlepších závodů, jaké jsem v životě absolvoval v F1 multiplayeru. Asi si to hráči nechali sem až. To vypadá. Vypadá to, že jsme si to nechali až do toho Vietnamu, ty vrďo, fakt že jo. Okay. Já jsem se ale nepohnul na té rovince, takže jestli slyšel jsem nějaké narazy, ale za to já nemůžu, jo? Já vás doženu, vyparchanti. Has been cleared. Let's get back up to racing speed. Okay. Tak teď mě to zmátlo, člověče, tvoje chování. Na trati mě naprosto zmátlo. Jel jsem za tebou, jo. Ale tak hádám, že jsem... Počkej, Kisko je desátý. To mě... Já mám dvě vteřiny teda. Ale to mějí naprosto všechno. Nebylo to úplně nejlepší manévr, ale mám ho.
Au. Što ty robíš ty? Slovenský bačo. Já rychle, mám 2 vteřiny penalizace, když přepokám, že všichni ostatní taky. A musím je nějakým způsobem jim ujet. Akorát pochybuji, že Tomášovi ujedu. This is your final lap, final lap of the race. No bráním, co jiného mi zbývá? Jeď, autíčko! Jeď! Yellow flag. Aha. OK. Green flag. To bylo zvláštní, ale dobře. Desátý bych mohl dojet. A to jsem byl v low fuel módu už. Jsem osmý. Moment, co? To bylo tolik penalizací? A kdybych nebyl blb a nenarazil tam do toho, co brzdil intenzivně, tak jsem mohl být ještě výš. Beru, kdy tam budu já? No já tam nebudu, protože já se kvalifikuju vysoko vždycky. Jasně, selfiečko ve Vietnamu. Yeah, I'm American. Vyhráli jsme. Jo, Gibbons měl 12 vteřin. A Tomáš měl 9 vteřin. Takže já jsem tedy, kdybych neměl tu svoji penalizaci, tak jsem byl 7. teda no. Ale tohle už zase tak čisté nebylo.